Ukaž ty kozáky, neboj se toho. Ukaž ty kozáky, cože koho? Ukaž ty pořádný veme na pls. Hej lidi, tady holub cels. Ukaž ty kozáky, neboj se toho. Ukaž nejsem růžová celá, stejně každá z vás by jak má hole nabíjela. Mám velkýka puse a na mě sexy bunda. Sorry kočko, oni se jste, vím, že jsi jen kund. Ferová žena, it's so old song, you know. Hej, ale opravdu teda fakt ty vlastně, to je dneska hrůza. Čekujte, trošku uděláme. Ne. Já jsem ta sudička prvá, ze srdce přeji ti, ať tvoje zdraví trvá, od teďka do smrti. Já jsem ta sudička druhá, která ti zavěští, buď krásná jako duha, co bývá po dešti. Jsem to já, bába z Mokřin, kterou jste nezvali. Smůlu vám přimíchám do křtin, štěstíčko zakalím. Tak tohle bylo nejvíc random, co se stalo. To bylo random, bro. Ukaž mi tvého manžela Berta. Máš mi ukázat tvého manžela? Já nemám manžela, to mám Hulena. Give me a phone! She's shy right now. No way, give him phone. Megaphone? No, I say wanna hi, my girlfriend. She's Okay, my say girlfriend. hi. Say hi. Hi baby. Hi baby. Come. Show me. We are a shot. What do you mean, bro? Huh? I want to say hi. Jsem to já, bába z Mokřin. Hi baby, how are you? On mega má rád tu bábu z Mokřin. Lidi, nic, já končím, mějte se krásně. Musím jít mega spát.